Ale prosím tě, každý trochu ADHD, nemusíš tomu hned dát nějaký název, jako. Když o něčem víš hovno, tak to můžeš říct rovnou a nemusíš k tomu říkat tyhle keci. Ono nejen, že člověk s ADHD se tak rodí, ale zároveň mozek člověka s ADHD je i fyzicky jiný než neurotypického člověka, který to ADHD nemá. A aby toho nebylo málo, tak ještě existují 3 typy a není žádný univerzální typ, že tamhle ten má ADHD, takže to znamená tohle. Ne. Jako typ číslo 1 je ADHD PI, neboli Predominantly Inattentive, což znamená v češtině, kdyby někdo jako netušil, převážně nepozorný, dá se říct. Někdy se to označuje jako taky ADD, že tam to háčko, ta hyperaktivita jako není. A v praxi to znamená, že neběháš po stropě a nejseš jako houpík, ale jsi spíš jakoby uvnitř svojí hlavy, daydreaming, zoning out, prostě jako mentální nepřítomnost a je to jako častější u žen než u mužů, že to prostě jako není navenek tak znát, ale když se jako zakoukáš, tak vidíš, že ten člověk tam jako fyzicky je, ale mentálně je úplně někde jinde. Jako typ číslo 2 je ADHD PHI, Predominantly Hyperactive Impulsive, což je právě ten stereotyp, co si většina pod ADHD představí. Takový to malý dítě, co je nepozorný, furt se s něčím hraje, křičí, dělá si takovou tu věc s nohou, jak se s ní tak jako hopsá. A to je víc častý jako u mužů a u dětí, což způsobuje právě jako dřívější diagnostiku, protože to je prostě jako viditelný. Takže si to všimnou učitelé, rodiče a řeknou si, no, možná to dítě je nějaký to, něco se mu děje. Musíme to zjistit. A jako typ číslo 3 je ADHD Combined, neboli ADHD C. A jak název vypovídá, tak je to prostě mix obou předchozích typů. A je to v podstatě to, že jsi jako mentálně nepřítomnej, u toho si ještě hopsáš nohou a u toho si ještě hraješ s něčím v ruce. To jsem třeba já, jakoby. A právě tohle je ten jako nejčastější typ ADHD mezi lidma, který to ADHD jako mají. Ale stejně jako autismus i ADHD spektrum a neznamená to, že tady to auto je modrý, ale má to, dejme tomu, levely. Ty nejnižší levely ADHD jsou spíš jako problém, který se dá vyřešit lepšíma návykama, úpravou svýho okolí, bytu, jak máš rozložený věci, změnou lifestylu a takovýchhle věcí. A pak jsou naopak ty nejvyšší levely, kde právě medikace může změnit život úplně k opačnému prožitku, než ten člověk byl zvyklý, což je třeba můj případ. A i samotná medikace není jenom jeden typ, ale jsou naopak 2 typy, který ti jako psychiatr může nabídnout jako možnost, jestli ti to jako bude fungovat, nebo ti to nebude fungovat. V tomhle videu nebudu zabrušovat do nějakých extrémních detailů, co se týče medikace, ale jsou stimulanty a jsou nestimulanty. Stimulanty ti zvyšují hladinu něčeho a nestimulanty ti blokují reabsorpci něčeho. Když tak se to dá probrat jindy ve videu, který zaměřím přímo na medikaci, co se týče ADHD, ale přišlo mi dobrý to zmínit, aspoň takhle okrajové, aby jsme měli nějaký pojem o tom, že neexistuje jenom jeden typ medikace. A dál se podíváme na to, jak vypadá život člověka, který má to ADHD, jaký nástrahy to má a na konci toho pochopíte, proč mě vytáčí, když někdo řekne, že každý má trochu ADHD, anebo si to někdo diagnostikuje podle nějakého 10bodového videa na TikToku a řekne si, Jo, tak já mám taky ADHD. Ne, nemáš. Ne, nechceš to. Přestaň. Jako bod číslo 1 time blindness, nebo taky se dá říct časová slepota. A v praxi to je to, co zažívám denně. Ráno vstanu, musím do práce, udělám si běžné věci, pak se kouknu na hodinky, říkám, dobrý, 10 minut, pohoda. No, tak jdu něco udělat, co trvá v mojí hlavě třeba 2 minuty maximálně. Realita je spíš jako 8 a potom nestíhám a musím jít Boltem. Bolt mohl by mi dát sponsoring. A nebo třeba to je to, že se vyhybám úklidu kuchyně, protože nemám tolik času zrovna ten den, tak to udělám jiný a zjistím, že to trvalo 11 minut. Tak jsem jakože, A to se mi děje se vším, ať už jsou to pauzy v práci, ať už je to někde být na čas,
prostě buď většině nestíhám, anebo na to zapomenu úplně, to je taky jako docela dobrý. Bod číslo 2, out of sight, out of mind, sejde z očí, sejde z mysli, ale když máš ADHD, tak je to doslova. Třeba se mi děje, že si neuvědomuji, co všechno mám doma, když je to schovaný někde v šuplíku nebo ve skříni a potom to dopadá tak, že mám 4 pytle stejné mouky, 5krát stejné těstoviny, 3 pytlíky soli a takovéhle věci. To je jako docela Super. ale ono, kdyby se to týkalo jenom těch těstovin a soli, tak jako v pohodě. Ale ono se to děje i u lidí, což neurotypickým lidem se blbě vysvětluje a přijde jim to divný a myslí si, že je kecám a takový. Ale je to tak, že mi prostě nikdo nechybí, ani lidi, kteří už jako nežijou, ani kamarádi, kdokoliv. A když nemám nějaký jako připomínky na někoho existenci, třeba, že vidím jeho Instagram nebo nějakou věc, co mi dal nebo tak já prostě zapomenu, že ten člověk existuje. A v podvědomí si pamatuju třeba 1% o něm. Někdy si ani nespomenu jako na jméno, prostě kdo byl tam ten, nevím, neexistuješ už. Jako bod číslo 3 je Task Initiation Paralysis. Zkrácený typ, ale to zní divně, takže můžeme říkat úkolová paralýza třeba. A v praxi to znamená to, že prostě chceš něco udělat, fakt jako absolutně jsi přesvědčený, že to chceš jít udělat, ale nemůžeš. Prostě budeš jenom sedět a říkat si dokola, musím jít, vyndat to kuře z mrazáku, uklidit pokoj, něco. Fakt už musím jít, už musím stát, musím to jít udělat, já to potřebuji jít udělat, já to chci jít udělat, já nemám čas to nechat být. Potom to zase budu dělat na poslední chvíli. No, budeš, no. A občas jsou takový ty YouTube videa, kde někdo radí, když máte paralýzu, tak běžte a odpočítejte si to. Akorát, že když máš těžký ADHD, tak si uděláš 5, 4, 3, 2, 1. A hovno, a sedíš dál, protože nemůžeš. A ostatní si myslí, že seš línej, že se vymlouváš, ale prostě takhle tvůj mozek funguje. Ty jsi to nevybral, kdyby jsi to vybrat mohl, tak si to asi nevybereš, jo? A je to docela těžký jakoby někomu vysvětlit, že prostě chceš jít udělat tu věc, o kterou tě třeba někdo žádá, nebo kterou si měl udělat, ale ono to prostě nejde, no. Jako bod číslo 4 je emoční dysregulace, se kterou se lidi s ADHD taky dost potýkají, co se týče nějakých mezilidských vztahů, protože to působí, že jsme moc jako emočně nestabilní, moc citliví, ale to není naše volba nebo nějaký naše ego, nebo já nevím, na co všechno to neurotypický lidi se snaží hodit, ale u lidí s ADHD to funguje právě tak, že v jednu chvíli jsem úplně v klidu, tep 0 prostě, pomalu usínám a za 2 sekundy chci zapálit planetu, protože prostě najednou to do mě vestřelilo, to, že se tam opakuje tady ten zvuk dokola, že tam bliká to světlo dokola a potom vypadáme, že jsme nějak jako emočně nestabilní, že se neumíme ovládat a my se ovládáme jako celkem dost. Víc než jako běžný neurotypický lidi. Ale i tak je to pro nás dost složitý se naučit brzdit tu emoční dysregulaci, protože tebe, když něco naštve jako neurotypického člověka, tak jsi takový, že zanadáváš si a je to takový jako jemný naštvání se. Ale lidi s ADHD jsou takový, že ty emoce cítí jako 5krát tolik. A nevybírají si to, tak prostě jejich mozek funguje. Čím se dostáváme k bodu číslo 5, rejection sensitivity, citlivost na odmítnutí. A v praxi to je to, že všechno působí tak trochu jako útok. Každá kritika znamená, že tě ten druhý nenávidí a nejvíce to ukazuje asi na psaný formě komunikace, která v dnešní době je jako dost rozsáhlá. A ty, když neslyšíš ten tón, jakým to ten druhý myslel, tak i věta jako dobrou noc teda smajlík ti může znít jako spí, nic jiného neumíš, veď, smajlík. Ale to je něco, co já osobně jsem trochu ovládnul už tím, že jsem se naučil si říkat všechno neutrálním tónem. Každou zprávu čtu prostě neutrálně a jako jasně, občas to nasere druhou stranu, že nechápu, jak něco myslí, že prostě třeba druhá strana může být vytočená, ale já to přečtu neutrálně, ale furt je to asi lepší, než aby jsem to bral, že mě nenávidí při každém dobrou, že jo. Takže dá se s tím pracovat, aspoň u mě, u někoho se s tím pracovat nedá a musí se potom do té komunikace třeba s tím přítelem nebo přítelkyní zavést věci jako a jakým tónem si to myslel, hezkým tónem, milým.
jo dobře, já jsem to přečet takhle a chtěl jsem být prostě uražený, že mě nesnášíš. Zní to blbě, ale pomáhá to. Čím se dostáváme k bodu číslo 6, což je executive dysfunction. Česky by se to dalo říct jako porucha výkonných funkcí nebo exekutivních funkcí. A v praxi to je prostě to, že sedíš na posteli, musíš s košem, musíš do krámu, nemáš co jíst, nevyčistil jsi ani zuby, neumyl jsi ksicht a ty jenom sedíš nasranej, že nejsi schopný jít udělat ty věci, co ostatní dělají automaticky. A to je právě jakoby ten vtip u toho ADHD, že nic není automatický. Všechno, co děláme, tak musíme dělat manuálně, že se musíme jít donutit něco udělat. Kdyby jsme měli vsázet jenom na automatiku, tak ležíme celý den v posteli. Tak by fungoval jako automatický režim. S tím se potýkají hlavně lidi, kteří nejsou diagnostikovaní a nemají léky, což já jsem dostal až po celém životě. Mám léky teďka asi rok a předtím jsem se s tím dost potýkal, že jsem prostě jako byl schopný hodinu ležet nebo sedět a jenom koukat a snažit se donutit jít udělat nějaký ty věci. Jak už jsme si vysvětlovali v bodu číslo 2 v té paralýze, jít něco udělat, že si to odpočítáváš a to stejně nefunguje. Ale díky bohu s lékama tady ta věc odchází, takže potom nejsou ty věci sice jako furt automatický, ale je to mnohem jednodušší jít udělat ty věci, co se mají dělat. A dostáváme se k bodu číslo 7. Impulzivita. To je jedna ze zábavných věcí na ADHD, třeba takový přecházení přes silnici. Miluju. Vidíš, že jede auto, řekne si, počkám. Nebo ne, ještě je daleko, tak přejdu. No počkej, už je blízko, teď musím běžet. Rychle běžíš přes silnici, skoro tě srazí. Sorry, jakoby všem řidičům, kterým skáču pod auto. Ani já jsem nečekal, že tam vběhnu, ale prostě tak se to stalo. A nebo taky ta impulzivita se ukazuje u mluvení, že třeba vyřkneš něco, co mělo zůstat v hlavě, ale prostě jako pusinka byla rychlejší. Což mám krásný příklad, když mi někdo řekl upaluj, jakože ať už jdu prostě. Já jsem odpověděl, ty upaluj svoji rodinu. Začal jsem se samozřejmě smát, protože jsem jako nečekal, že to řeknu. Druhá strana to taky nečekala. A jako přišlo mi to vtipný, protože mám rád černý humor a tady ty věci, ale bylo to nečekaný. A takovýchhle nečekaných věcí se stává spousta. Třeba ve 3 ráno začneš v nějakém designéru předělávat kompletně celý byt. A říkáš si, jak ráno by si to mohl jako všechno vlastně předělat. A není jako důvod, jako nemusíš. Ale tebe to napadlo, takže to teďka prostě ve 3 ráno tady budeš designovat, že jo? Dává smysl, ne? A třetí krásný příklad impulzivity je, když jsem si ve 13:15 koupil všechny věci pro kočku, škrabadlo, záchod, misky a takovýhle věci. A 15:18 už jsem tu kočku měl doma. Prostě jsem se rozhodl, že prostě chci kočku. Takže jsem šel do krámu, koupil jsem tam ty věci a potom jsem si sehnal prostě kočku a za 2 hodiny jsem ji měl doma. Jako jsem rád, že mě to napadlo takhle z ničeho nic. Teďka mám kočku, to je docela cool, ale taky jsem to nečekal. Kdyby mi někdo ve 12 řekl, že v jednu půjdu nakupovat věci pro kočku, tak mu řeknu, že proč bych to jako dělal. Ale stalo se, nice. Jako bod číslo 8 máme senzory sensitivity, senzorická citlivost, zvýšená citlivost na podněty. A to je v praxi to, že si prostě třeba 20krát denně mají v ruce, protože jsou takový hnusný, divný, nechci, vytáčí mě. Kdyby někdo stál ve dveřích do koupelny a nepustil mě umýt si ruce, tak já ho prostě pokoušu nebo něco. Prostě ne, vadí mi teď ty ruce, běž pryč, nech mě bejt, jsem přestimulovaný. Stejně jako když se něco opakuje a je to jedno, jestli prostě venku nějaký alarm auta, který furt troubí dokola a dokola a dokola, nebo že mi tady bliká žárovka. Chvilku to přežiju, ale když se to bude opakovat dál a dál, tak já prostě vyskočím a ukousnu tu žárovku, nebo poběžím po stropě a ukopnu ji. Prostě nebude mě to vytáčet, nebude se to opakovat. Ne. A už se blížíme ke konci, s čímž přichází bod číslo 9, vnitřní hluk, což se strašně blbě popisuje lidem, kteří nemají ADHD. Ale ty, který ho mají, tak přesně ví, co myslím. Prostě tam vzadu, tam, kde je jako zátylek, tak někde v tom místě, zkusím to tady takhle označit, kde teoreticky to jakoby je, tak je tam takový hluk, jako kdyby se měl prostě pustěný vysavač, nebo já nevím, hrozně blbě se to popisuje, takový hukot, který prostě je otravnej, tak trochu jako paralyzuje člověka, že prostě to tam furt jako slyší a furt ho to jako vytáčí. A zároveň přes ten hluk tam je prostě 1000 věcí najednou, což zní třeba něco jako Já bych si rád něco což se děje občas i teď, protože prostě léky mi nefungují 24/7, ale většinu dne tam nemám aspoň takový hluk a pokud nemáš ADHD, tak ani netušíš, jak jsem byl uražený, když jsem zjistil, že
mají neurotypický lidi v hlavě takový klid a jakou to musím brát léky, aby jsem to měl jako taky. Že WTF, to máte jako zadarmo, jo? Proč? A bod číslo 10 není ani tak jako bod, ale spíš taková sumarizace už tak docela dlouhého videa, ale to nevadí, můžeš to mít puštěný v pozadí a u toho třeba uklízet, pokud ses do toho dokopal nebo dokopala. Pokud ne, tak prostě můžeš jenom sedět a poslouchat. A ten 10. bod je pocit nepochopení, se kterým se spousta ADHD lidí setkává, protože se to jako omílá v médiích, na internetu. Pokud děláš tady těch 5 věcí, tak máš ADHD. Ne, nemusí to být ADHD, může to být ADHD a proto je dobrý se nechat diagnostikovat, jít na ty testy, které jsou sice dlouhý a otravný a budeš tam sedět jak ve vězení, ale potom se to jako vyplatí, pokud ti ten psycholog fakt určí, že jo, tady podle těch testů máš ADHD, měl by si sehnat psychiatra, který ti dokáže předepsat léky, se kterým se dokážeš domluvit, jak dál postupovat a potom ten život bude jednodušší. Vím, že psychiatrů a psychologů, kteří se věnují ADHD, není za stolik, ale pokud budeš mít štěstí, tak určitě někoho najdeš a potom se ti bude žít jednodušejíc. Takže nediagnostikujte si to sami, nedělejte to podle nějakého YouTube videa, ani podle tohohle. Toho jsou akorát nějaké moje osobní zkušenosti a poznatky, čeho jsem si všimnul, co jako řeším a řeší i spousta jiných ADHD lidí. A neberte to jako nějakou samozřejmost, že ADHD znamená jenom jednu věc, nebo že všechny body musí každý ADHD člověk splňovat. Je to spektrum, každý má něco jiného, jeden splňuje tohle, jeden splňuje tamto. Taky nemám všechny body 100% sám u sebe. A jako dobrý bonus k tomu, když už jste diagnostikovaný a máte tu medikaci, pokud ji potřebujete, tak je dobrý chodit i na terapie, což mi přijde obecně docela dobrý. Starší generace na to prostě Chčijou. ale my mladší na ty terapie chodíme, řešíme ty věci a potom se nám žije určitě líp a nemusíme zastávat takový ten názor, že no, za nás tady to nebylo, za nás se to řešilo fackou, no. Je to vidět. Takže nechte se diagnostikovat, pokud si myslíte, že se vám to děje. Neberte to jako něco, co se dá mávnout rukou a nechat bejt. Jsou různý levely, jsou různý typy, tady to radši ukončím, je to zase dlouhý. Kdyby byl nějaký dotazy, co se týče ADHD, nebo co byste chtěli zpracovat jako video, tak to můžete napsat do komentáře a jedu pryč. Mňau, mňau.